V bikeparku na Pekláku v České Třebové se opět proháněli jezdci na horských kolech. Na více jak 40 závodníků čekali dvě tratě. Rolling Stones a Malinovka. Pekelný downhill neboli závod ve sjezdu horských kol se uskutečnil již po sedmé. Letos tu máme 42 závodníků, z toho je 7 juniorů, 3 holky a zbytek jsou chlapi. S předešlýma ročníkama máme zhruba podobnou účast, někdy to bylo o desítku až dvě vyšší v těch nejvyšších polohách, ale účast je průměrná. Na závodníky čekali dvě tratě. Černá trať je Rolling Stones, červená je Malinovka. Ta černá je náročnější a proto jsme to upravili i pro ty holky a juniory. Ty budou mít v obýšku po modré trati Rodeo. Počasí na startu bylo prý téměř bezchybné. Není ani horko, ani zima. Myslím si, že podmínky jsou ideální. Jediné, co může závodníky zlobit, je vyšší vítr, který zlobí hlavně na skokách. Když se člověk dostane na kole do vzduchu, tak to s ním může i trošku zamávat a to je docela nebezpečné. A možná právě vítr mohl zapát jednoho z mladých závodníků po skoku v cílovém prostoru. Na místo ihned vyjeli v nejvyšší naléhavosti dvě posádky zdravotnické záchranné služby Pardubického kraje spolu s leteckou záchrankou Hradec Králové. Na místo byl pacient s těžkým poraněním hlavy ihned uveden do umělého spánku a připojen k umělé plicní ventilaci. Poté šetrně umístěn na vakovou matraci a na palubu vrtulníku letecké záchranné služby a dále transportován do fakultního Hradec Králové. Následně pekelný downhill pokračoval. Na každé trati jeli jezdci dvakrát, přičemž se počítal ten lepší čas. Ty nejlepší z obou tratí se nakonec sečetli a byl znám vítěz. Mezi juniory nenašel přemožitel Lukáš Elčker z Peklák Crew Racing Team. Nejlepší ze tří startujících žen byla Denisa Martinková a z 32 mužů byl nejlepším Tomáš Kutín reprezentující Auto Enduro Team.